Narodil jsem se 10. listopadu 1775 v kráteru po bombě. Moje máma byla M16 a táta byl ďábel. Každá chvíle mého života je hrozbou pro život váš. Žeru ostnatej drát, chčiju napalm a na 300 metrů ustřelím mouše prdel. Jezdím po světě a hledám antiamerikanismus. A všude sebou nesu lásku k mámě, Chevroletu, baseballu a koláči s jabkama. Jsem pěšák. Jsem špinavej, hnusnej, smradlavej, spocenej, zavšivenej, překrásnej synáček děvky, který zahání vlky od dveří. Už 225 let. Jsem námořní pěšák Spojených států. Vypadáme jako vojáci, mluvíme jako námořníci a s obou máme to nejhorší. Ukradli jsme orla letectvu, lano armádě a kotvu námořnictvu a v 7. den, když Bůh odpočíval, jsme prorazili jeho perimetr a od té doby šéfujeme všemu. Ve dne válečník, v noci milenec. Občas taky kozela. Mariňák od Boha. Semper